Ty máš zamáchač. To je jedno. Je. Ale. A to nemůžu vyštět. Co si říkám? To nemůžu vyštět, tak na mě koukají ty lidi z YouTube. www.youtube.com Dá se jas. To tam najdou, no. Alba! Konečně to chcípnul toho zmrda fordiáckýho. To teplo už je zase. Teplo už je zase. Kamarádi, to podrží. Kamarádi, ještě. To má pošlý dole. To je tělo. Na můj talas. A on si myslí, že to dá na YouTube. Tak kamo se beru! Tak kamo se beru! A my jdem to! Buď ho jen ti!